No a tam bylo tohle, ne? Chlap po bouračce, 2 policajti ho vyslýchají a říkají mu, to jste si nemohl zapamatovat číslo toho auta, ona tady má obtísky, ne? To byly vtipy. Dva kocouři, jak se objímali a takhle měsíc a to je krása. Ten Slavík jak tluče. To by bylo žrádlo. Tak do vody. Takže půjde do vody. To je shocking. Shocking. Kam by to lup? Ještě, že nemáme otevřený kanál. Tady, semhle. Tady, sem. Pomalu, ale pomalu. Takhle, pomalunku. Takhle. Tak. A další. Přines další. No, ale pomalu, aby se neotloukli, víš? No to je, panečku, ten se urodil. Spolu budeme pěstovat, veď? Tak mi ho dej, pomalu, takhle, pěkně, tak, sem, tak, další. Sem je dávej, jo? Pěkně je skládej. A dáme, víš co, ještě to dáme sem, aby do toho nešla voda ze spoda. Jo, jinam. Ten je. No jo. Oh, a je.